Ahoj děti, podíváme se na stranu 60. Je opět nadepsaná finanční gramotnost. V úvodním žlutém rámečku se seznámíme s dalšími základními pojmy. Bezhotovostní platby jsou takové platby, při kterých nepoužíváme hotovost bankovky a mince. Například rodiče dostávají výplatu na bankovní účet, za zboží nebo služby platíme tak, že necháme peníze z účtu převést na jiný účet pomocí internetového bankovnictví. Platební karta. Platební kartu vydává banka k bankovnímu účtu a slouží zejména k bezhotovostním platbám. Například rodiče platí v obchodě u pokladny platební kartou. Při platbě platební kartou se jim peníze strhnou, odečtou z jejich bankovního účtu. Bankomat je samoobslužné zařízení. Kde si můžeme pomocí platební karty vybírat hotovost? Peníze vybrané z bankomatu se strhnou v bance z bankovního účtu. Tak to byly další základní pojmy k finanční gramotnosti, se kterými se v následujících cvičeních, na následujících videích, jistě ještě setkáme.